Tak, máme tady video. Největší krádež na českém YouTube. OK. Jaká byla ta největší krádež v českém internetu? Psalo se 1. června roku 2013. V tento den se odehrával již druhý ročník akce zvané Let's Playeři dětem. Jednalo se o charitativní livestream, jež měl vynést peníze pro děti v motolské nemocnici. Jo, jak se reže charitativní livestreamy. V tomhle jako prostě máš tady Máju, která ojebala charitu, naštěstí má teďka už jako ban. Snad ještě na hodně dlouhou dobu. A potom máš tady prostě tady tuhle velkou kauzu, která v tu dobu byla fakt obrovská. Fakt mě mrzí, že lidi tohle u těch charit mají fakt zapotřebí, no. Bohužel, ale po skončení živého vysílání se všechny vybrané peníze vypařily jako pára nad hrncem. Dnes se této 9 let staré záhadě, kauze a krádeži podíváme na zoubek. Tak pojďme na to. První ročník LP dětem uspořádala skupinka youtuberů, zejména let's playerů vystupujících pod jménem Mind Movies. Pokud jste... Tady tohle celý je podle mě starší, jak někteří diváci tohle streamu nebo videa. To ty vole, jak by řekl Checkload, to je pravěk čere. V letech 2012 až 2014 pohybovali na YouTube, nejspíše jste o nich již slyšeli. Následně se na naší scéně charitativní akce trochu rozjeli. Třeba i tehdy známý Kogi také jednu uspořádal. Uprostřed roku 2013 se Mind Movies, ale hlavně pořádající tvůrce jménem Dr. Nar, rozhodli posunout svoje charitativní úsilí na další level. Domluvili se na tom, že se vrhnou rovnou na 24-hodinový livestream a po YouTube se pomalu začaly šířit pozvánky. Zrovna tuto reklamu jste mohli vědět snad u každého většího let's playera. Někteří si dokonce natočili i vlastní, jako třeba Vedry s Artixem. Pokud jste dávali pozor, tak už víte. Haha, to OBS. Někteří si dokonce natočili i vlastní, jako třeba Vedry s Artixem. Pokud jste good times. Víle OBS studio, jsem dlouho neviděl. Dávali pozor, tak už víte, že stream se odehrával od poledne 1. června až do poledne následujícího dne. Mind Movies na akci pozvali i jiné let's playery. Všechno byl v Mind Movies. Vím, že tam byl Vedry, man, z toho, co koukám, gamer, a tam těch lidí bylo strašně moc, ty jo. Krafák, já, smiley face, už tam nebyli chat, nelžete. Artix, co? Artix tam nebyl, ne? Jo, vlastně, je to možný, byl, je to možný vlastně. Vole, to je fakt hodně dávno. Kteří ani nebyli součástí skupiny. Jasný, oni totiž byli ty hlavní jména, ti, kteří tahají nejvíc diváků, tudíž rozhodovali, kdo se na streamu objeví. Fanoušci tedy během celého dne mohli sledovat legend, jako máš pravotečka. Jo, to Artix předtím nezačal dělat gamble. Jaká jména celé české scény. Nechyběl Ment, Gamer, Flygun, Gogo, Artix, Kogi, Indian a samozřejmě ani tvář tehdejšího českého YouTube, Minecrafták. Po většinu streamu dobyl Minecraft, ale mohli jste spatřit i Black Ops 2 nebo Team Fortress. Sledující mohli přispět ať už přes PayPal, bankovním převodem nebo užitím SMSky. Stream úspěšně proběhl a vy... Hele, jako to, že se vybralo tolik na tu dobu, kdy ještě prostě posílání peněz přes internet bylo o dost víc jako neznámý než je dneska, tak je to fakt jako hodně úctíhodný. Bralo se 123 759 korun českých. Stránka LP dětem už v dnešní době samozřejmě neexistuje, avšak na internetu se nachází skvělá pomůcka jménem Wayback Machine, pomocí které jsme se přenesli zpátky do minulosti a stránku si prohlédli. A zrovna z ní jsme vyčetli tuto částku. Pochází ze 7. června, tedy týden po streamu, takže by snad už měla být finální a přesná. Organizátoři zde píší, že částka se neaktualizuje automaticky, ale spravuje ji lidská bytost. Doufejme tedy, že už v tento den byly všechny příspěvky doplněny. Jak už jsem zmiňoval, peníze měly putovat do motolské nemocnice, ale to se nikdy neuskutečnilo. Někdo je totiž zbalil a po výdělku se slehla zem. Avšak nikdo tuto problematiku moc neřešil, protože na webové stránce LP dětem se objevil tento status. Omlouváme se za takové dlouhé zdržení, ale dříve to nešlo. Základní informace předání proběhne v Praze, v pražské motolské nemocnici na dětském oddělení onkologie. Proběhne až 25.6. Proč tak pozdě? Protože nemocnice bohužel nepřijímá dary a návštěvy o víkendu. A přes týden nepřijímá dary o víkendu? To je už sám o sobě trochu podezřelý, ale přeje tomu. Není většina let's playerů v práci či ve škole. V pátek 25.6. by většina let's play... Co? Že nepřijímá o víkendu, ale v týdnu to taky nejde, protože většina let's playerů je v práci nebo ve škole. Ano, jsou tam totiž absolutně celý den a tu hoďku dvě času si definitivně nenajdou. Ano, nejlepší výmluva. Pledu měla už být v Praze, protože den na to je pořádán český CraftCon. Půjde tam půlka peněz. Myslíš, že tady na streamu je někdo mladší 10 let, to ani nezažil? Určitě jo. Tedy cca 60 000 korun. Druhá půlka půjde do Brna, kde asi předání proběhne v menším počtu, tedy jen pár lidí, ale samozřejmě tam bude i vše natočeno, abyste věděli, že vše je, jak má být. Doufám, že nám omluvíte zpoždění, měli jsme toho opravdu moc. A příště už tento projekt nepovede.
povedu, nebo si na to vezmu více lidí, protože pak vše vázne. Doktor Nar. Gramatických chyb je tam nasekaných vážně hodně, ale podivné spíš je, že tento status se objevuje až 17. května 2014. Tedy téměř rok po streamu. Co? Příspěvkem je podepsán doktor Nar, což je tedy, jak už jsem zmiňoval, hlavní organizátor LP dětem. Sám se také hned několikrát objevil. Ten status psal Vojta, že je tam tolik chyb? Ne asi. Průměrná Vojta slohovka. Byl na streamu, a to nejčastěji jako duo s Akinomkou, kde spolu hráli Dotu. Můžete ho spatřit i na banneru celé akce, jedná se o Vlamilička stříhá Vojta z ten videoklip k té písničce. Tak ty vole, že jsi nám po něm nechtěl lyrics, aby tam dal, protože ty to bych po něm musel opravovat podle mě každý druhý slovo, ještě jak je to v angličtině, no ty to by byl extrém. Oh, by the way, pokud nevíte, odkaz dole v popise, právě jsem jakožto Brave Bee vydal novou songu, takže pokud chcete, můžete se do něj pustit a dát tomu šanci. Budu strašně moc rád. Děkuju a editoři vám sem dají na přesně 3 vteřiny preview. Definitivně vás to navnadilo. Postavičku, která na první pohled vypadá jako kopie gamera se slunečními brýlemi a zubatým úsměvem. A tak trochu jako Steve s pláštěm. Jednalo se i o youtubera, který dnes skončil již v propadlešti dějin. Ale okolo roku 2013 jste ho mohli vidět i ve videích například právě u gamera. No, tak máme atypickou, máme prostě pyramidový styl, vole. Jsme egyptiani, vole, tak jsme egyptský blín. Bohužel peníze ani po tomto slibu nikdo nespatřil. Pedro a pár dalších youtuberů vytvořili videa, kde informují o této kauze a o zmizelých penězích. Dodnes zachovala už jenom dvě, a to právě od Pedra a od Arganala. Oba v nich odkazují k dalším videím, a to na video jednoho z organizátorů z Craftyho a jednoho z hostů na streamu Sevena. Obě videa už jsou dnes soukromá Semena. A zde už nás ani Wayback Machine nezachrání. Z nich však vycházelo na povrch, že celý tento skandál má na svědomí právě doktor, který spravoval i všechny peníze, které se během streamu poslali. Je však poměrně podivné, že pořádně se začal řešit tento podvod až o rok později. Každopádně ale v době, kdy vyšlo video od Pedra, také vznikla facebooková stránka Doktore, kde jsou peníze LP dětem. Jež už definitivně potvrzuje, že za vším stojí právě doktor. Podezřívali se i ostatní organizátoři, ale ty byli brzo vyloučeni z podezření, protože doktor Nar se krátce před slíbeným termínem přidání peněz nemocnici vyjádřil. Tudíž ne nikdo z tehdejších Mind Movies, ani nikdo z dalších. Jako já si tuhle kauzu pořádně sám nepamatuju, že v době, kdy tady tahle kauza proběhla, tak mě bylo kolik, mě bylo třeba tak nevím, 12 let, jo, takže jo, tak jestli z toho nepamatuju úplně víc. Ti tvůrců, kteří se na streamu objevili, za to nemůžou. Doktor měl problémy s dluhy a exekutoři už mu měli nedočkavě stepovat za dveřmi. Ne, možná hovno, ještě míň jak 12 let, tak 11 třeba, to je absolutní pravěk. 120 tisíc není vůbec malá částka a sebrat i Já taky nevím, že jsem v tu dobu nebyl na světě, ale já třeba dotečka nevěřím tomu, že jsou lidi, kteří se narodili později jak v roce 2009. Pro mě tohle je nereálná informace a není možná. Nikomu není jen tak. A o to horší ještě bylo, že peníze vysál z konta charitativní akce pro děti. No a jeho vyjádření znělo takto. Ahoj pošuči, co jsem psal i jinému LPčku. Peníze nikam nezmizely a předání proběhne snad velmi brzo. Jen sice je to ostuda, že proběhne až teď, ale nebyla jiná možnost. Víš, občas je to problém, když člověk a pracuje v zahraničí a nepřečte si, co podepisuje a pak platí exekuci skoro 200 tisíc. S youtubery jsem o tom mluvil, ale nikdy jsem to nechtěl říkat veřejně. Nikdo nemusí vědět, jaký jsem trotl. Každopádně k předání proběhne. Řeším bankovní i nebankovní půjčky a hledám, jak si půjčit tu částku. Jinak je to 90 tisíc, protože ZR Games si svých 30 tisíc předalo samo. Klidně to dál řešte, ale bohužel rychleji to stejně nejde, protože tak velkou půjčku ti jen tak nikdo nedá. A z mého platu našetřím tak 5 tisíc měsíčně. Víc ne, takže to taky tak rychle nejde. A práci mám teprve měsíc a půl, takže jsem toho ještě moc našetřit nezvládnu. A to je hodně blbá výmluva. Já chápu, že jako, když máš tolik peněz a máš ráno dobrou věc a zrovna se ti vyskytne prostě nějaká špatná jako okolnost, tak jako je samozřejmě jako se ti zdá jako logický, že ty peníze dáš hold jako jinam, ale je to odporný. To jako seš hold prostě kokot a je to tvůj problém a hlavně ty peníze nejsou tvoje. Hodně zásadní věc, hele, jako super, že máš exekuci. Jako, hold, což debil, že si nečteš, co podepisuješ, ale ty peníze nejsou tvoje, ty nemáš absolutně žádný právo ty peníze dávat jinam, než ty kam máš, než tam kam máš, to prostě jako
Vole, to je jako hodně špatná výmluva. Odpověď na to, komu to bylo psáno, byla: dobrý den, děkujeme za vysvětlení celé... Erik Bročko? Bua, ha, ha. ...této nešťastné situace. Ale obávám se, že už je na to pozdě. S vaším dovolením bych rád přeposlal tuto zprávu více let's playerům, aby se nadále nevyskytovaly žádné pochybnosti o osudu peněz této akce. Můžem tuto zprávu, nebo alespoň její část, zveřejnit i na stránce... Ale hele, pořád je to lepší výmluva, než kterou měla Maja, protože ta si ty prachy prostě vzala. Vyloženě na nic nepotřebovala, na ten útulek ji poslala, až když jej k tomu donutili lidi. Jinak by z něma reálně odešla jen tak, to jako ty píče to. Já nevím, jak tyhle lidi vůbec můžou ráno prostě vstát, podívat se na sebe do zrcadla, ale fakt katastrofa. Myslím, že to více lidí pochopí. Ahoj, jistě už to můžeš zveřejnit, dřív jsem nechtěl, aby to moc lidí vědělo, jaký jsem kretén. Ale s tím, jak sleduju, jaká nenávist je proti mně, i když je to pochopitelné, tak ať ví alespoň, co se stalo, a že přísahám, že peníze předány budou. Lule. Abych vás trochu zasvětil do celé této situace, v té době se takovéhle velké kauzy neobjevovaly. A pokud ano, tak úplně minimálně, tudíž nějaký hate. Bigge, přejmenuji se z Bigge Official na Bigge Off, jako Bigge Only Fans? Třeba by to lákalo více diváků. Problém nebo target na jednu osobu byl vydán velice zřídka. Tohle z toho mohl být pro kohokoliv naprosto překvapující. Možná právě proto to daná osoba, tedy doktor, psal takovým způsobem, kterým to psal, takovým způsobem, jakože se v podstatě i divil, že se na něj lidi otočili a začali ho hejtit. I když on sám psal, že je to pochopitelné, ale i tak to bylo něco, co tady prakticky nikdo jiný nikdy předtím. Jo, no. A na dnešním internetu je to zcela běžné, že se lidi na někoho otočí. Nezažil. Krátce po této zprávě vychází další vyjádření doktora. Upřímně a vážně, pracuji teď znovu teprve měsíc a půl a každou korunu, co ušetřím, uschovávám. Snažím se vyřešit bankovní půjčku, protože nebankovní jsou celkem nebezpečné. A když jsem tehdy došel za ZR Games a požádali o půjčku, tak mi nepůjčili. Takže se snažím řešit bankovní půjčku. Vole, kdo by se byl divil, že když dostaneš exekuci nebo něco na ten styl, tak ti v bance nebudou chtít půjčit. To je záhada. Každý měsíc se mi daří ušetřit 5000, ze kterých pak budu dávat splátky a co našetřím do té doby, než půjčku seženu, tak o to méně si budu moct vzít půjčku. Nikdy jsem neřekl, že peníze nedám a nikdy bych je ani nechtěl ukrást. Jen bych byl rád, kdyby lidi počkali, než se mě podaří tu půjčku sehnat. To, že mě lidi budou nenávidět a hejtovat mě, s tím jsem se tak nějak smířil. A věř mi, že každý večer, než jdu spát, tak nad tím přemýšlím, jak to udělám a v den, kdy ty peníze přepošlu nějakému let's playerovi, se mě uleví a budu rád, když se pak na mě dokonale. To by bylo všechno pěkný, pokud by ty peníze do dnešního dne byly poslané. Zapomene. Je to tady napsaný vážně prasá, ale jeho myšlenku chápu. Če, on určitě pouze jenom pořád ještě do dnešního dne šetří zcela jistě. Za mě je naprostá drzost, jaký myšlenkový pochody tady předváděl. Prostě peníze zbalil, pak vysvětlil tady, že má konečně práci, že může začít splácet, ale žádá lidi, aby nějakou dobu počkali, když už čekali rok. To bylo něco, co v té době byla velká věc a vybrat přes 100 000 na rok 2013 bylo něco neuvěřitelného, protože všichni tvůrci dohromady byli i tak velmi malí. Ještě k tomu to bylo to období, kdy všichni na tom YouTube. No, proto jsou nejlepší třeba streamy charitativní, kde donate jdou přímo na transparentní účet té samotné charity, nebo na to prostě místo, kam mají jít. Je to samozřejmě trošičku těžší na udělání, ale je to v tom asi nejlepší. Už spolupracovali a pak přijde někdo, kdo celou jejich důvěru zkazí a má naprosto zničí to, co se tady předchozích několik let budovalo. Každopádně, abychom pokračovali. Mimochodem, všechny tyto příspěvky, které jsem tady četl, vydala právě facebooková stránka Doktore, kde jsou peníze z... No, představ si, že ten doktor konečně se ti uleví, konečně si řekneš tak, už uplynulo 10 let a konečně si na kauzu LP dětem nikdo nespomene. Jako si ty prachy může užít po těch 10 letech, co je inflace kompletně sežrala. A pak přijde huňáč a vytáhne tohle video. LP dětem. Jejíž správci na ní pravidelně vydávali updaty o probíhající situaci. No ano, tady s těmhle věcma jako ty vole, osobně kdybych měl udělat něco takový, tak se s tím asi v životě nesmířím, že... Abych byl taká krysa. Doktor se vždy jednou za čas vyjádřil o svém progresu. Poslední příspěvek však vychází 22. května 2015, kde stojí tato slova. V červnu údajně bude možná dodána podle doktora přibližně polovina částky. Tak jen, aby to byla pravda. Na stránce se po tomto postu už nikdy nic neukázalo. A vypadá to, že se po doktorovi a jeho kauze slehla zem. Žádné novější info se nám už o této kauze ani o něm samotném nepodařilo dohledat. Vypadá to tedy, že už se nedovíme, jak to s penězi dopadlo. No a právě proto je to i do dnešních dní největší krádež na českém YouTube. Viděli jste LP dětem před 9 lety, posílali jste tam nějaké peníze, slyšeli jste už o této kauze, nebojte se vaše postřehy sdělit v komentářích. Celou tuhle situaci si pamatuje už jenom velmi málo lidí.
a já si ji pamatuju jenom díky tomu, že už od mého útlého věku jsem se ve velkém zajímal právě o YouTube a Twitch. Ale i tato špatná situace má za důsledek to, kam směřuje naše scéna dál. Ale já prostě nechci, aby se ani na tyto špatné věci zapomínalo. Každopádně tohle by bylo pro dnešní video všechno. Pokud se vám líbilo, asi už víte, co s videem můžete dělat. Lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte. Nahlásit ho. Mějte se a zatím ahoj. No hele, super video. A jako smutný, že teďka ty peníze tam nedorazily. Čest všem, co tady tyhle věci dělají poctivě a dělají charity nebo charitativní streamy tak, jak mají, že jako ty vole, upřímně, vidí se to jako málo kdy. To si budem. A tehdejší dobu jako 130 000 vybrat bylo jako, ty vole, jako neuvěřitelný.